se Ondřej Komenda před 7 lety, v tuhle tu chvíli už jsem společně s několika kolegy zakládal společnost. Naše firma se jmenuje InSofy. Když jsme ji zakládali, tak to byl ještě víceméně studentský projekt v rámci Fakulty jaderné fyzikálně inženýrské, kde jsme studovali. Od toho roku 2008 InSofy je firma, která pomáhá pomocí softwarového řešení výrobním společnostem zajistit to, že vyrábějí více v kratším čase a dokáží lépe plnit termíny. Když se to takhle řekne, tak většina lidí, kteří nemají s výrobou úplně zkušenost, tak říkají, no, teď to dělá SAP přece. Všichni si pořizují SAP nebo nějakou obdobu, aby tohle to dosáhli. Bohužel ta situace na tom trhu je taková, že přesně tyhle ty tři cíle jsou ty, o které by výrobní firmy strašně stály, protože tam je přímý překlad na zisk. Bohužel SAP a jim podobné systémy s tímhletím až do té míry nepomáhají. Je to způsobené především tím, že SAP to je velká databáze a velice robustní úložiště dat. To znamená, každý v každou chvíli ví, co kde firma slíbila, každý v každou chvíli ví, kde leží jaký stroj, ale co se s tím strojem má dělat a jestli to, co jsme slíbili, jsme schopni dodat, to už je tak složitá simulační optimalizační úloha, že SAP, který je primárně databázové řešení, na tohle prostě neumí odpovídat. A v tu chvíli přichází právě naše řešení. To řešení dostalo název InPlan. Je to produkt, který nabízíme přímo na trhu. A jedná se o doplněk právě k těmhletěm velkým ERP řešením, jako je SAP, a které na základě dat, které si ho tam teď načte, dokáže předpovídat právě tyhle ty otázky, respektive odpovědi na ty otázky. Dokážu ty zakázky, které jsem nasliboval, dodat. Bude mě někde chybět kapacita, nemám náhodou objednat ještě nějaký materiál navíc a tohle to všechno s dostatečným předstihem, tak aby mě to nepřekvapilo, což se bohužel taky typicky stává. Ve středu večer se zjistí, že ta čtvrteční expedice produktů, to asi nepůjde. A teď všichni jsou tam přes noc, stojí to v příšerný peníze a nakonec jsou teda všichni rádi, stálo to sice o 60 tisíc v nákladech víc, to znamená, sežralo to celou marži, ale zákazník je teda spokojen. Takže tohle je ta oblast, ve které my se v tuhle chvíli pohybujeme. Role investorů nepřestala být důležitá, ale tím, že už bylo jednoznačně určeno to umístění na trhu, to konkrétní zacílení produktu, tak už ten typ toho rozhodování nemá tolik tu strategickou povahu. Už se jedná spíš o ne úplně taktiku, ale nejedná už se o tak zásadní velká rozhodnutí. Co se týče investice jako takové, tak ta proběhla způsobem přímého vstupu do základního kapitálu plus samozřejmě v podobě jakési půjčky, kterou investoři společnosti poskytli. Investice byla použita v podstatě výhradně na účely vývoje vlastního produktu. V tuhletu chvíli jsme v situaci, kdy investice už úspěšně splnila svůj účel, bylo možné díky ní produkt vyvinout, dostat na trh, otestovat, získat první reference a v tuhletu chvíli se jedná, bych řekl, o klasické fungování firmy na trhu. Máme produkt, máme reference, hledáme další zákazníky, nasazujeme u nich to řešení. Investora jsme přijali proto, aby nám pomohl ten nápad správně vyhodnotit. My jsme těch nápadů měli příliš mnoho a investor nám pomohl z té široké plejády říct, který ten projekt je ten, do kterého má smysl ten potenciál investovat, respektive tu investici vložit. Myslím si, že obou straně to tam bylo vnímáno tak, že ten potenciál firmy je dán z jedné poloviny lidmi, kteří se tady kolem společnosti InSofy řekněme shromáždili a jednak tím kapitálem, který umožnil je u toho dostatečně dlouhou dobu udržet. Investor pro nás vždycky byl a pořád je někdo, kdo do firmy přináší
nejen peníze, ale i svoje zkušenosti a svoje kontakty. V okamžiku, kdybychom se bavili jenom o penězích, tak bychom pravděpodobně hledali jiné cesty než investory se zkušeností. Proto ta perioda té komunikace je dána spíš našimi potřebami, než to, co by vyžadoval investor. Scházíme se pravidelně jednou měsíčně, přibližně na 2 až 3 hodiny. A když jsme poprvé tyhle ty schůzky začali, tak musím říct, že to ve firmě mělo úžasný vliv na to, že jsme v podstatě poprvé měli někoho jako nadřízené. Někoho vůči komu se zodpovídáme, že když tohleto jeden měsíc řekneme, takže to příští měsíc bude. Ne, že by tam byl nějaký objektivní bič, přece jenom investoři jsou pořád minoritní vlastníci, ale přece jenom ta, řekněme, určitá aura zkušeností jim umožňuje nám lecos vytknout, a to je přesně to, co nás někam posouvá. To znamená, vedle těch zkušeností a schopnosti oponovat naše návrhy, jsou to samozřejmě jejich kontakty, které tady v tomhletom biznesu, což je prostě biznis B2B a je to hodně postaveno na kontaktech, hodně postaveno na dlouhodobých nechci říct známostech, ale na tom, že víte, jak to na tom trhu chodí, kde kdo s kým se zná, kdo se s kým nezná, co kdo zrovna chce slyšet, tak tady v téhleté oblasti samozřejmě pro nás ty investoři, kteří ne v naší firmě, ale ve svých jiných rolích mají tyhle ty znalosti, tak úžasně pomáhají, a v okamžiku, kdy se bavíme s konkrétní firmou o možnosti nasazení našeho produktu, bavíme se na úrovni 4 levely pod generálním ředitelem, a potom při schůzce zjistíme, že třeba jeden z investorů chodí s tím generálním ředitelem na golf, tak v tu chvíli samozřejmě ty dveře se otvírají z úplně jiných stran, a to neznamená, že by to byl obchod přes protekce nebo přes něco podobného, ale je důležité, že i malá firma najednou má v podstatě hlas, který pro tu velkou korporaci je důležitý, a v okamžiku, kdy jednáme s někým už z té vyšší gardy těch manažerů, tak si nezřídka, řekněme, půjčujeme čas našich investorů, aby hráli roli těch, kteří sedí vedle nás a kteří tím demonstrují, ano, nemusíte se bát, je to sice malá firma, ale my za ní stojíme a tady tyhle ty rizika tady prostě nehrozí. V okamžiku, kdy jdu k investorovi, tak opravdu chtít, aby se podílel na tom biznesu. Samozřejmě ne každodenní prací, ale pořizovat si ho proto, že chci do firmy získat externí know-how člověka, který je opravdu hodně zainteresován na tom, aby ta firma fungovala. A je to opravdu jako když nějaké relativně malé oddělení ve velikánské firmě má za sebou ten gigant a ví, že může jednat s patřičnou silou a že vůči němu je respekt, tak tohle to je to, co investor umožní a to, co zajistí. A byla by hrozně velká škoda se o to připravit, protože to je, bych řekl, i víc než polovina té hodnoty, která s investory přichází. Jejich zkušenost s trhem, jejich kontakty ve smyslu, že ví, komu zavolat, protože ten to umí nejlíp, a zároveň investoři přinášejí to, že konečně ve firmě zavládne určitý řád. Minimálně v tom, že když se investorovi něco slíbí, tak když to pak není, tak je potřeba mu to vysvětlit, a to už zase si člověk rozmyslí. Takže ta firma, kterou většinou zakládají nadšenci s ohromným entuziasmem a kteří sami vůči sobě nemají tolik té odpovědnosti, že když si řeknou, tohle to uděláme, takže to potom reálně dodělají, tak tohle to investor naprosto dokonalým způsobem zajistí. A byla by velká škoda si z tohle toho trojlístku, který jsem teďka vyjmenoval, vzít jenom tu 1/3 ty peníze a říct si, to je to ono. Ani náhodou. To si myslím, že ty peníze, které investor v této fázi umí přinést,
a to jsou opravdu řádově maximálně jednotky milionů korun v té fázi, kde my jsme byli, tak to se ty peníze snáž seženou jinak a získají se bez tolika starostí a v okamžiku, kdy nechceme ty druhé dvě části, tak je to asi i výhodnější. Takže pokud investora, tak hledat investora, který, to se mi hrozně líbil termín smart money, který přináší ty peníze, které okolo sebe mají tu chytrost a nejenom to, že přistane něco na účtu.